A nyní, dámy a pánové, náš další host, kterým je Marek Musil. Marek Musil je hvězdný fotograf, který dělá reklamní a módní fotografii, ale pak ještě svoji soukromou fotografii. Teď má výstavu a knihu vydává, že jo? A tady se podíváme na něco, to myslím, lidi zaujme. To jsou ty fotky z Burningmana, že jo? Z Burningmana. No, a mohl byste trošku k tomu něco říct? No, to je tak, to jsou takové fotky uprostřed pouště v Nevadě. Ne, ale co to je? Ona spousta lidí neví, co to je. Jako... To jsou instalace, které z toho, které tam že se tam postaví takhle... to město vlastně, že jo, že se tam postaví každý na třech místech světa, že jo? Na třech světadílech se tam třech světadílech, byste prej jediný, kdo to vyfotil na všech třech světadílech? Takhle snadno, já teda doufám, no. No prej. No, tak. Ale vlastně jsou to takovýhle instalace a jak dlouho to trvá? Ono je to týden, ono se to týden. Několik měsíců staví, pak to týden trvá ten festival, kde takhle se tam sjedou ty lidi. A pak se to zase celý zlikviduje. No zhoří to, no. Oni to všechno spálí. A uklidí to po sobě, aby tam nic nebylo a takhle, no. Takže to nezhoří třeba. Tohle je v Nevadě, že jo, tenhle ten americký. Tohle je v Nevadě, je to takový vyschlý jezero. Vyschlý jezero. Na dně vyschlýho jezera, to takhle nějak funguje už 30 let, tady tenhle festival. No to je úžasný. A vy vlastně jezdíte docela často do Ameriky, ne? Nebo jste tam byl pracovně nějakou dobu? No, nějak jsem tam odcestoval před lety a pak jsem se teda vrátil zpátky do Čech, kde jsem pracoval a pořád jsem se tam vracel nějak. No prosím vás, to mě řekněte, je tam nějaký rozdíl, jako když fotíte módu tady a módu třeba v New Yorku? Ten trh je takový větší, no docela. No ne, takže tady u nás je to takový, jakože malej rybník, sice je to skvělý, je to zajímavý, ale já jsem tam byl krátce, takže nemůžu to. No ale třeba tady... fungoval 10 let a tam mnohem kratší dobu, no. Já vím, ale ta konkurence, že jo, my tady vždycky říkáme všichni, že máme malej trh, já říkám, no ale on velký trh má velkou konkurenci, to je jiný svět zase. No tak jak to, jak vám to povědět, no. No hele, tady v Čechách je, dejme tomu, 20 nějakých jobů nebo nějakých zakázek, kde na který čeká třeba, dejme tomu, 40 fotografů. A takhle se to nějak musí v rámci toho trhu rozdělit mezi těch 40 fotografů. A v New Yorku je těch jobů taky 20, ale těch fotografů je třeba 400. Takže o to je to složitější, no. Asi tak. A vy jste dělal toho fototestra, nebo jak se tomu říká na začátku? Dělal jsem tam nějaké fototesty. To znamená, že chodíte a fotíte zadarmo a oni se jenom dívají, jak jste šikovný. Jako. Ne, v nějakých modelingových agenturách nebo takhle. Aha. Ale hlavně jsem teda fotil tady v Čechách. No. Pak jsem se vrátil zpátky do Prahy a tady jsem takhle dlouho fotil a teprve po těch 10 letech jsem jsem nějak si říkal, že už si budu dělat svoje věci a proto jsem odjel právě do Ameriky si udělat třeba tady tenhle volný soubor. Který, když jsem přivezl, jo, mimochodem, já jsem vám přinesl knihu. No, kvůli tomu jsme vás pozvali, děkuju moc krát. Vy jste byli domluveni. Ale krásná. Ale nějak by to vypadlo z hlavy. No. Takže vy jste, tady na to se dostal poprvé jak? Protože tam se nejde jako vypravit. No. To je jenom prozvaný, ne? No je to takhle, no tam vlastně nějak nefungují peníze, koupit ty listky je docela těžký, ale já jsem tak nějak, když jsem vlastně jel poprvé do Ameriky. Ježiš, to je krásný, děkuju. No. To jsem psal já. To je krásný. No. Malá pozvánka do pouště na taneček. Krásný. No já jsem, když jsem nějak v roce 2005 o tom slyšel poprvé o tom festivale, tak jsem si říkal, že bych tam strašně rád jel, jenže jak jsem byl v tom New Yorku a tak nějak jsem tam zkoušel fotit, moc to nešlo, pořád jsem se tam nějak jakože pořád nebylo na nájem a bylo to těžký. Tak jsem samozřejmě na to neměl, no a pak jsem se vrátil zpátky do Prahy, tady jsem pracoval 10, 12 let a potom po těch 12 letech jsem vlastně nějak jako viděl na internetu, že je 30. ročník tady tohle festival a říkal jsem si, tak si to konečně splním, to je fajn, jedu, tak jsem se na tady na všechno vykašlal, vzal jsem taky... Jak jedu, ale to jste tam mohl vyrazit jen tak sám? No, samozřejmě, že jsem si myslel, že to tak bude, ale je to problém, protože ty stupenky nejdou úplně sehnat. Nějaký jakože akreditace fotograficky to neexistuje. Neexistuje. Tady tahle parta, která se takhle před 30 lety rozhodla, že bude dělat festival sama pro sebe, tak to nechtějí žádnou reklamu, nic. Žádnou komerci a v podstatě ani peníze, které takhle tam člověk veze, tak neplatí, protože tam se všechno buď dává, vyměňuje. Jo, to jsem taky čas, že tam se žije ten týden v podstatě na takové bázi dobrovolně. Oni mají takových 10 pravidel radikálních, kde vlastně žádný prachy,
vždycky, když tady něco přineseš, tak si to vememe, nebo my ti něco dáme. Dáme. A je to taková partička, která se tam na týden sleče téměř do naha, tančí tam, stavějí tady tyhle úžasné věci, pak to podpálí a jdou domů. Že mě nezvou vůbec. Je takhle. A tak já jsem vám tam napsal tu pozvánku. No to jste mě napsal vy, já nevím, jestli na to mě tam to. Ale a žije se tam takhle, ono to je krásný. To mě vyhovuje, to je přesně způsob života, který mi vyhovuje. Teplo, 40 stupňů přes den. Nula v noci, peklo. Dobře, když je 40 stupňů, já nebudu venku, a budu někde ve stanu, ne? Nebo tak, v nějakým tom... Kempu. Kempu, no. Přece tam nepojedu se opalovat, jako. Budu v kempu, no, a tam jsou holky, kluci, jo. Takhle, no. A mluví se o umění, filozofuje se, nadává se. Spousta takových tematických kempů je tam, jsou tam jakože různé třeba kempy s jogou, nebo... Kempy s jogou. No, nebo nějaký takový tantrický masáže. Co jsem tam ještě zatím nic pro mě teda z toho, co jste řekl. Ale není to špatný takhle, no, když je teplo. No ne, tak to je dobrý, ne to já nic proti tomu, a není to, a takový kabaretík, jako má tadyhle. Lucie, to tam není takový něco? Tam je toho spoustu, tam každý kemp má nějaký takový... Jako tému svoju, no. Burlesque show, nebo taky no, takhle. Burlesque show, no. Já jsem takhle ten kemp projížděl na kole a je to vlastně od nějaké funky muziky až po taneční muziku, je tam toho strašně moc. Ono třeba na tom festiáku je dobrý, že tam nejsou moc stage, že to jako není o tom, o těch koncertech, ani tam vlastně ty koncert nebo ty stage moc nejedou, ale se tam staví takový artkáry, oni tomu říkají artkáry a je to alegorický vůz, to, co známe z té naší doby. Jo. Nechvalné tenkrát, tak tam je takový obrovský vůz nastrojený, na tom je muzika. Ono vlastně si tam dělají takový elegantní komunismus, naštěstí jenom na týden. Tak. Všechno je tak jako zadarmo a směna a to, a po týdnu se vrátí do toho normálu. Není to teda festival úplně pro chudy, takže vlastně ty lidi, kteří tam takhle vyrábějí, tak si ten komunismus můžou užívat za ty peníze. A on je ve Spojených státech, pak je v Izraeli a pak je v Africe. A ještě v Jižní Africe, no. A vy jste objel všechny tři? Já jsem v roce 2016 to přivezl takhle jakože domů, že z toho udělám jenom fotografický soubor, nechám to být a pak jsem to tady ukázal a docela to ty lidi bavilo. No to baví, já na to taky koukal, já to neznám, ty fotky vůbec. Tak to jsem rád, no, že to tady můžu takhle ukázat. Já z toho byl smutný, jak jsem nevzdělaný, ale... A druhá věc je, že vy máte i výstavu teďko, že jo? Teďka je to v Leica Gallery, no, což je tady v Praze a bude to až do 8. března. Tak se jděte kouknout, no. A tam jsou fotky z toho? Jsou tam fotky ze všech tří festivalů, no. Ze všech tří? No tak a fotit se tam teda může, jo? No já jsem to normálně vyfotil a pak zpětně jsem si vyřídil to povolení od těch organizátorů. Takže to vlastně jde, ale v podstatě v dnešní době fotí všichni a na všechno a od telefonu znáte to, že jo? Co tomu říkáte jako fotograf? No to je dobře, ať se fotí. No. Ono jako spoustu fotografů třeba takhle přišlo o práci, ale zase já mám pocit, že je to fajn, protože se aspoň... Zase to... konečně taky někdo vyfotil ty fotografy, že jo? To je taky jedna z věcí, ale hlavně to, že se pozná vlastně, kdo umí fotit a kdo ne, no. Takže, no ale takže je tam takový malej zádrhel. Nevíte, kdy si to ty lidi budou prohlížet, ty fotky? Takhle jako, že když se to fotí jako na všechno, když se to fotí na telefon. Ne, všichni pořád fotí. Pořád. Všude. Já říkám, a kdy přijde ten den, řeknou, tak a teď si prohlídnu, co jsem nafotil. To se musíte zeptat nějakého toho čínského turistu, který přijede sem do Prahy, cvaká, nemá čas na to koukat a potom doma takhle pozve celou rodinu a promítaj si to. Ono se dneska už fotí jednak jedný v podstatě, že máte z každého okamžiku fotky, takže půl života byste si měli rezervovat na prohlídku toho, co jste prožil. To je pravda, no. Takže v polovině života si říct, no, teď se podíváme, jaký to bylo. Tak konečně kouknem, co jsem nafotil. No, jak jsem žil. No, je to blbý, no, ale tak lidi to. Teďka jede video. A fotíte taky mobilem? No, jasně. Jo. No, ale spíš tak sebe, jako selfiečka. Takový. Já mám na selfiečko nějakou krátkou ruku, nebo co? Já mám dlouhou ruku, si můžem klidně dělat selfiečko. No dobře, a mě je vaše ruka k ničemu, když já mám... Tak ale já udělám selfiečko, to je fajn, pak z toho vyjde kniha, je to super. To je no vy mě nemůžete udělat selfiečko svojí rukou, když je to selfiečko. Sakra, ten pán už něco ví. No a já nevím, já tu tyčku odmítám nosit, to je debilní. Selfie tyč. Chodit s tou tyčkou, to je jako chodí pěšky s vůlkama na focení tyčky, jsou samý tyčky teďko. Všim se si to. Vlastně, no a podívejte, já si to takhle dám. No tak si pojďme udělat selfiečko. No jsem tam vždycky z pohledu jak prase takový. Takhle to otočteš, no jasně, super, ty jsem tam já. No ty jsi tam nadspal, ale. No, tak já tak dělám. No ne, já jsem chtěl ukázat, jak mám krátkou ruku, že já si nemůžu udělat širší záběr. A není to tím oblekem? Ne, tak debilním tou rukou. Ne. A teďka to musíte ještě zmáčknout. To vím, hele, já jsem chtěl. Si myslíš, že jsem kreté, nebo co? Já si tam nastavuju profi mod, hele. Jo, takhle, aha, na dálku. Já si tam dám ISO. No a já teď, když to mačkám, tak si to zakryju, no to nejde. To je dobrý, tak tohle já nemám. Já to nebudu fotit. No, jasně.
No ale rozumíte, nemám, no není to dobrý, je to krátký ta ruka. Ukažte vy, jak to máte dlouhou tu ruku. Já to dělám takhle, hele. Máte taky nějak lepší ksicht na to. A nebo bych to ještě šlo, ale tam jste spokojený se svým ksichtem, když se fotíte? No, hlavně takhle po ránu. Vy máte prací jako blázen. Super, a máme tam i hrát. Tam je celý divadlo, by tam bylo. No. Už jste to vyfotil? No, jak se to fotí, co pane? No něco zmačnete, to zmačnete. Tak to uděláme, já budu držet a vy budete fotit, no, hlavně to postří na mě, ne na vás. Pochopitelně. Takhle. Ježiš. Tady je to rozmazané, to je hrozný. Ukažte, co jste s tím vyvedl zase. No, tak se pojďte, ale... jste udělal kolem ryskačku, ale... Víte co, kupte si tu knihu. No, tak to ne, ale tohle je takový problém, že když máte krátkou ruku, že jo, pak mám krátký prsty na konci té krátké ruky, takže... To ještě problém. Jsem tam jako pod svinči a ještě to nemůžu zmačknout. Je to hrozný, no. Bez podhledu všechno, že jo, ale... Umíte fotit, mimo jiné? Tím foťákem. Tak jakože vím, to selfie nevím, těž. Ne těž, já umím, ale mám krátkou ruku. Tam je zakopaný pes. Jako já mám handicap, jinak já to umím. Jsem postižený, takže se nemůžu vyfotit, no ale jsou horší věci. No dobře, ale tak ty reklamky, že jo, chtějí být vždycky in a cool a tak dále. A do toho reklama taky se mění, oni ty tištěný ubejvají. To taková ale krásná kniha, to jako knihy takovýhle budou brzy jenom takovýhle možná. Hmm. Ubejvají, no. Technologie, ale pořád je to, pořád je krásný. To jakože normální. Ale to jsou krásné fotky, co vy děláte. No ono je fajn, že to je pořád ta fotka, no. Ono, kdybychom to takhle koukali na to, na tom monitoru, tak by to, nebo na té televizi, tak by to nebylo možná tak poutavý, ale tohle je hezky, no. No i na monitoru by to šlo, jako, ale je to samozřejmě to tomu sluší, ten papír, no. Ale vy přitom jste nestudoval školu nebo studoval? Ne, já jsem vůbec, to, já jsem, jste samouk. Já jsem nějaký chemik nebo něco takhle. Původně. No, takhle. Ale začal jsem, hrál jsem v kapele a bavila mě muzika, ale nějak to nešlo se tím živit, tak jsem začal fotit a... Rocker původně. To takhle, rocker, no. Jo? No, jasně, devadesátky, tak to jsme byli všichni rockeři. To bylo fajn. No a když to nešlo tou muzikou, tak jsem začal fotit, no. No, ale tak... To se vám povedlo a fotíte pro přední časopisy, že jo? Hmm. Takový, čeho si tak nejvíc jako ceníte z té své profesionální praxe? Oni už mě ty časáky moc nechtějí právě. Já jsem udělal tady tohle a jim to přijde jako, že to, že už mě na tu práci nebudou volat, protože ten musil už dělat něco jiného a takhle. Takže nevím, jestli jsem si to tak trochu tím, že jsem se posunul, jestli jsem to tak trochu neposral. Ne, já jsem za to rád, ono je to super. Já vám něco řeknu, vy jste to neposrali, oni jsou to kreténi. Jo, takhle. Marek Musil. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za 13 hanou divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně a Lucie Šipošová nám teď zaspívá něco ze své bizarní tvorby. Jo? Je, to je slavná pesnička.